jen a dostanu facky, vole. Chcete se pobít? Všechny postavy a události jsou vymyšlené. V pořadu padají sprostá slova, takže by se na něj neměl nikdo dívat. Moje máma je na jedno oko slepá a Dristo je líp než on. Bomba! No to je ale bomba. Co jste to říkal? Koukej, zbíš se tomu, ty tu kameru rozšvíjám. To je dost, že jsi nás taky jednou vyvez. Vy jste ty vole. Malý děti, no. Ale pustí ještě jej, nebo nepustí jen ty jiné. Upaluj. Mal, jasně, hejte. Vatojanský kopec jasně prokáže, jestli máte koule. Asi to vypadá divně, ale zoufalá situace nemohla po zoufalém řešení. Viděl jsem otáček na křižovatce, pane. Na křižovatce to zakázané. Je to horší, než jsme čekali. Tak, ty to máš teda spočítaný. 3, 2... Ale ne, sakra! Co ne? No všechny ty čísla, co říkáš. Ty neumíš počítat? Mám s tom zmatek. Dávej pozor.
když řeknu, že jsem byl úplnej... Prostě jen další den v ráji. Šofér kamionu. Normální, 101 naprosto úžasných vědeckých pokusů pro děti. Co to tady smrdí? Karma. To je osud, víš? Já se dám k myslivcům. Zavolat jen stačí heslo každý.